Strana 37, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tatínek bydlí v Ondrově a jezdí na služební cesty do Záhoru. Minulý měsíc byl v Záhoru 12krát a příští měsíc má naplánováno 17 služebních cest. Kolik kilometrů ujel tatínek na cestách do Záhoru a zpět minulý měsíc? Tak, než se do tohohle toho pustím, já si musím trošku udělat v tom pořádek. Takže tady. Počkej, jak to mám udělat? Tady, tady jsou další informace. Tady na tom rozcestníku. Takže si musím představit, že ten rozcestník je přibližně tady. A teďka tady je ta silnice přes ten rozcestník. Tady. Nalevo je ten Ondrov, kde bydlí Tatínek, a k tomu rozcestníku to je 21 km. Tady je ten ta rozcestník, jo. A potom ještě do záhor, No, pane, to, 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 to by byla delší, no je to jenom náčrt. A to je 212 km. Takže tady bude důležité, abychom vypočítali, kolik je jenom ta jedna cesta. Takže to je. 21 plus 212, takže to máme stovky 2, desítky 3 a jednotky 3, to se dá vypočítat krásně. A teďka ještě a zpět, protože to je tady. Čili tam a zpátky dvakrát stejná cesta, 233 krát 2, no to už si napíšeme pod sebe, 233. 3 x 2, pravý tečko šup, podtrhneme, ale vy už to máte vypočítaný, 2 x 3, 6 a to sami tady. Takhle 2 x 2, 4 rovná se. Takže tam a zpátky 466 a teďka minulý měsíc, takže se musím podívat, minu, minulý měsíc by, byl v záhodu 12 krát. Takže tohleto krát 12, takže 466 krát 12. Tak opět pravítko, opět potrhneme a počítáme. 2 x 6, 12, dvojku napíšu, jedničku si pamatuju, 2 x 6, 12 a 1, 13, zase jedničku pamatujeme, 2 x 4, 8 a 1, 9, 1 x 6, 1 x 6, 1 x 4, tak a potrhneme 2, 9, 15 a tam jsem už to zrovna. Tak, minulý měsíc, teda tatínek najezdil 5592 km. Je to tak? 5500. Tak, tady je jedna cesta, tam a zpátky, krát 12. Výborně. No a kolik ujede tatínek příští měsíc, no tak to už nechám na vás, protože to má naplánováno 17 cest, takže vy tu jednu cestu, tam a zpátky, vynásobíte 17. Tak a toto se už puste sami, takže většinu už jsem vám ukázal. Tak, přerušili jste si video, čekáte už na řešení. Poctivě jste to vypočítali, takže 466 x 17, 7922. Máte? Bezvadný. Tak a teďka tady ještě byly další úkoly. No víte co? Možná, že vaše rodiče někde jezdí za, za, prací, ne, pracují zrovna v městě nebo vesnici, kde bydlíte, zeptejte se jich, jak daleko dojíždění. No a zkuste vypočítat za týden, za měsíc. No, třeba i za celý rok, když to zvládnete. Kolik najezdí kilometrů.